Měla to být brána k největší zóně volného obchodu na planetě. Transatlantické obchodní a investiční partnerství, zkráceně TTIP, by spojilo americký a unijní trh. Podle některých politiků se teď ale nad osudem této dohody smráká. Německý vicekancléř a ministr hospodářství Sigmar Gabriel doslova mluví o krachu. Jiní státníci ale defetismus odmítají. Čtyři písmena, která ženou do ulic aktivisty na obou stranách Atlantiku. Na smlouvě TTIP jim vadí hlavně to, že o ní zas tak moc nevědí. Oficiálních informací je podle nich málo, i proto mají z konečných důsledků obavy. Und wenn man in so einen Vertrag nicht reinschauen kann, dann wirft das Fragen auf. Und das ist meiner Meinung nach nicht gut für die Demokratie. Před vznikem zóny volného obchodu je nutné sladit některé předpisy. Jen v oblasti potravinového průmyslu je na obou kontinentech řada rozdílů, konkrétně třeba v otázce genetické úpravy. Zatímco v Unii se žádné modifikované rostliny nepěstují, v Americe je to v případě kukuřice nebo soji i víc než 90%. Tamní pravidla jsou volnější i v otázce chemického čištění drůbeže nebo růstových hormonů. Jaká měřítka kvality by v zóně volného obchodu platila, zatím není jasné. Evropští zemědělci se ale bojí, že úroveň klesne a lidé budou kupovat to, co je levnější. Ich halte das Szenario für sehr, sehr bedrohlich, wenn man sieht, dass wir jedes Jahr mindestens 3-5% der Betriebe verlieren. Z jednání zatím unikly jen vzájemné požadavky. Podle německého vicekancléře to tak je i v realitě. Dohoda podle něj není ani v kapitole o potravinách, ani v žádné jiné. Třecí plochy jsou i v oblasti bankovnictví, životního prostředí nebo duševního vlastnictví. Die Verhandlungen mit den Vereinigten Staaten de facto gescheitert, auch wenn es keiner so richtig zugibt. Spojeným státům podle něj vadí, že podobná dohoda Unie s Kanadou je platnosti mnohem blíž. Američané s ní navíc tak úplně nepočítali. Oficiální vyjednavači ale jeho slova dementují. Talks are now indeed entering a crucial stage, as we have proposals for almost all chapters on the table and a good sense about the outline of the future agreement. Na letošní podpis, o kterém ještě na jaře mluvil americký prezident v Německu, už ale pravděpodobně nedojde. TTIP tak zdědí jeho nástupce, tedy v případě, že bude dohoda po listopadových volbách stále ještě na stole. Radka Zítková, Česká televize. Krištof Kruliš, odborník mimo jiné na unijní politiku, je teď hostem Horizontu. Dobrý večer. Dobrý večer. Pane Kruliši, jedna otázka zazněla už na závěr samotné reportáže. Bude smlouva TTIP, či TTIP, chcete-li, na stole i s novým nájemcem Bílého domu? Já se domnívám, že ano, že to, co teďka je v souvislosti s výroky německého vicekancléře, je do jisté míry taková bouře ve sklenici vody. Domnívám se, že je pravdou a v tom možná má částečně pravdu to, že rozhodně ta jednání neskončí do konce tohoto roku, to znamená se skončením toho období prezidentství Baracka Obamy ještě definitivně ten text znám nebude, takže po to, co bude znám nový prezident Spojených států, jednání do značné míry mohou nastat v některých kapitálách na novo. Prodlouží se, ale podle mě celá pod stůl nespadla. To, co možná došlo k určité změně, bylo v souvislosti s výsledkem referenda v Británii, kdy Evropská komise definitivně prohlásila, že nebude usilovat o to, aby TTIP byl ratifikován pouze evropskými institucemi a že souhlasí s tím, že bude vlastně ratifikován všemi členskými státy a jejich parlamenty, takže s tím spojuje se do značné míry ještě více přenáší ta diskuze o TTIPu do jednotlivých členských států a v Německu už toho vidíme, že sociální demokracie se tohoto tématu chápe a určitě snaží se získat politické body s tím spojené, že se vyhraní třeba ostřeji proti této dohodě. Ano, on Sigmar Gabriel je nejen německý vicekancléř, ale také předseda sociální demokracie. Myslíte si, že při tomto vystoupení mluvil právě ke svým příznivcům, kteří jsou často asi kritičtější vůči smlouvě TTIP? Ano, v Německu ty aktivisté, kteří začali brojit proti dohodě a vyjednávání transatlantického obchodního investičního partnerství, byli mnohem aktivnější, začali mnohem dříve a získali
podstatnou část sluchu voličů a zejména je to tedy z řad sociální demokracie, strany zelených, toho bloku, který je v Německu v současnosti nějakým způsobem sílící a sociální demokracie se samozřejmě o ty voliče se zelenými přetahuje. Takže je to určitě i snaha pro Gabriela nějakým způsobem získat body pro sociální demokracii a vrátit je do hry na německé scéně. Přeci jenom zatím nebyla dokončena žádná z těch 27 vyjednávacích kapitol. Ta obtížnost jednání spočívá to právě v tom, že ta smlouva není nějak zvlášť populární mezi voliči na starém kontinentu, anebo jsou prostě americké a evropské hospodářství do té míry odlišnými světy, do té míry složitě slučitelnými světy, že to vyjednávání musí být složitá. Ano, je to složité v tom, že obě dvě ty tradice na obou stranách Atlantiku, zejména regulatorní, se liší. A právní systém se liší. A z toho důvodu vyplývá, že některé ty standardy nejsou zcela jednoduše převoditelné. To, co v Americe může fungovat s nižšími standardy, ale zase s nějakou větší hrozbou toho, že na výrobce dopadne tučné odškodnění pro spotřebitele v případě, že se dopustí nějakého pochybení, tak to prostě nelze ty dva systémy zcela jednoduše skloubit. A vyvoláváte i obavy do jisté míry a Evropská komise se snaží ty obavy tlumit tím, že prostě říká, že Evropa o své standardy nepřijde, ale je možná na místě ty uštění ještě lépe komunikovat směrem na veřejnost. Krištof Kruliš, děkuji za rozhovor. Děkuji za pozvání.